Hezké odpoledne. Já bych vás chtěla přivítat na 9. ročníku projektu 4 okna. Letošním tématem je okamžik přesvědčení. Ve 3. díle bychom vám chtěli představit Sandru Svobodovou, která je především fotografka, ale hlavně umělkyně obrazu. Ona nám dnes popíše, jaký byl její okamžik přesvědčení, propojení krajiny a obrazu. Ono je to jako asi těžký se vyjádřit k nějakému jako určitému okamžiku přesvědčení, když ho vlastně zpětně jako nějak v té tvorbě jako jich vnímám asi víc těch momentů, tak asi vlastně nedokážu jako úplně definovat ten jakoby jediný nějaký zlom. Připravila jsem prostě pár projektů, ty vám ukážu a uvidíme, jestli v tom nějaký jako ty okamžiky prostě budou nějak dobře popsaný. Já jsem vlastně teda jako původně studovala fotografii. Tam za začátku vidím asi ten jako první nějaký zlom, kdy jsem si řekla, že vlastně chci studovat fotografii a po 3 letech studia fotografie jsem jako zjistila, že vlastně studuju fotografii, protože mě baví se vyjadřovat fotkou, ale není to pro mě jako to médium, který bych jako zkoumala tou fotografií. Takže jsem šla vlastně dál studovat intermediální obor, abych nebyla nucená používat fotografii a paradoxně jako většinou tu fotografii stejně používám. Takže bych začala asi projektem z roku 2014, který se jmenuje Poločas rozpadu. Myslím si, že se to dost blíží tomu nějakému jako momentu, kdy jsem víc začala pracovat s tou krajinou. Je to video, který vlastně funguje na bázi fotografie tak trochu, protože je to vlastně jenom pohyblivý obraz. A zkoumala jsem nějaký jako okamžik, nějaký jako bod zlomu pro mě, ve kterém jsem chtěla zkoumat dech, změnu jako dechu v nějakém úplně jako klidném prostředí, takže jsem vlastně točila v krajině videa, kdy jsem měla foťák na krku, takže vlastně ten obraz je definovaný mým dechem. Takže vznikly jako různý videa, které byly různě frekventované podle tepu, podle dechu. A myslela jsem, že vlastně budu dál zkoumat nějak ten dech, ale ve finále mi tohle video jako přišlo tak jako vystihující ten můj pocit, že v tom roce 2014 skončilo u tohle videa. A pak po nějakých letech jsem se jako vrátila ještě k tomu tématice dechu. A to vlastně byl takový jako předkrok k tomu, kdy jsem se vlastně přihlásila na rezidenční pobyt tady k SAM. A jeli jsme na štefle a vlastně z mýho pohledu strašně sedí ten, já nevím, kdy Denisa měla ten nějaký úvod k těm rezidenčním pobytům a povídala, že vlastně to děláte, protože je strašně fajn, když ty lidi můžou zahodit všechny ty své povinnosti a prostě dostanou se úplně jako do toho nějakého jako klidu, kde nemusí nic řešit a nějaký čas mají prostě úplně jako volný k té tvůrčí práci. A myslím, že jsem to fakt jako dokázala využít hlavně teda pro sebe, protože já jsem skoro celý ty dny trávila prostě v lese, moc jsem jako nebyla úplně tak jako součástí té komunity na té chatě, což jako mi sice trošku jako unikalo, ale využila jsem to jako k té práci, myslím úplně jako maximálně, jak jsem mohla. A vznikly vlastně z toho takové jakoby 3 fotografie, zároveň vznikly i videa. Ale já se jako furt blížím asi k té fotce, kde vlastně na každý té fotografii jsem já a hledala jsem si tam nějaký místa, kde mi je jako v té krajině příjemně. To bylo asi poprvé, kdy to byly takový trochu jako akce, které byly dokumentované jak fotografií, tak videem. A to byl asi první moment, kdy jsem začala řešit vlastně, jak je jako vhodný dokumentovat ty prožitky z té krajiny. Protože je strašně těžký to předat někomu, kdo tam se mnou nebyl, kdo třeba má úplně jiný vztah k té krajině než já, a nebo si někdo myslí, že má podobný, ale prostě to se strašně těžko jako porovnává. Takže tady v tom projektu jsem hodně řešila vlastně, co je jako, nebo jestli by bylo vhodné vlastně jenom o tom mluvit, ale mně to jako mluvený slovo nepřipadá prostě dost výstižný. Asi proto taky jako se nezabývám textem nebo tak nějak. A takhle jsem teda využila vlastně ten projekt na tom rezidenčním pobytu. A tím vlastně jsem se dostala k těm akcím a šla jsem studovat do ateliéru Performance v Brně. Tím pádem jsem se jako dostala vlastně zase do takového jiného prostředí, kde jsem si mohla vyzkoušet nějaký ty živý akce. A tak tady mám taky jednu a to je z Domu umění v Brně, kde bylo téma vlastně mezi realitou a fikcí a byl to festival Performance. Já jsem zvolila vlastně jakoby performance se zrcadlem, který mi přijde úplně jako příznačný tomu tématu jako mezi realitou a fikcí a zároveň jsem tam
do toho ještě zapojila vlastně takový to, že když rozbijete zrcadlo, tak to přináší 7 let neštěstí. Dostala jsem se až k příběhu, který říká, že když to zrcadlo rozbijete a nepodíváte se do něj, tak to neštěstí nepřijde, ale vy to musíte ty střepy toho zrcadla pozbírat. Nesmíte se jako do toho podívat, nesmí se tam ukázat ten váš obraz, aby se to jako nepřeneslo na vás. A měli byste je naházet do řeky, do tekoucí vody, která ta, jako ta tekoucí voda z toho zrcadla to neštěstí smeje a nedostane se k vám. Což mi přišel úplně jako šílený paradox, že prostě spoustu lidí věří na pátek 13. na rozbitý zrcadlo. A kdyby vlastně to fakt tak fungovalo, že bychom dělali ty věci, který prostě nám někdo řekl, že to jako znegujou a házeli prostě zrcadlo do řeky, tak jako, že už by to bylo fakt jako úplně jako vlastně vyhrocený situace. Tak jsem si řekla, že to jako vlastně zkusím. Nevím, jestli na, jako já nevím, jestli na tyhle věci věřím. Takže jsem se tam jako nejdřív s tím zrcadlem prošla, tak nějak jsme se do něj všichni podívali, všichni jsme v tom zrcadle tak trochu jako byli. A pak jsem ho tam rozbila. Ta performance vlastně stále pokračuje, furt jsem jako v těch 7 letech neštěstí. Zatím teda ten pocit jako nemám, ale nevím, jestli se to tak jako dá úplně zhodnotit, že uvidím jako za pár let, jestli si řeknu, že to byla fakt chyba nebo ne. No a já jsem tam to zrcadlo rozbila a ještě jsem vlastně jako pár těch střepů pozbírala a rozdávala se mi mezi lidi. Někdo si ho ode mě vzal. Nevím teda, jestli si ho někdo nechal, ale říkala jsem si, že jestli to jako bude platit to neštěstí, takže třeba se aspoň rozdělí mezi nás lidi, co to zrcadlo bude mít. Já jako z toho zrcadla furt mám. A vlastně čekám jakoby na ten den, kdy přijde už těch 7 let a řeknu si, že už jako je to za mnou a uvidíme, jestli pak to bude šťastnější nebo jestli to nějak prostě funguje. Další můj projekt byl, kdy jsem se jako vrátila k tomu dechu, který jsem zkoumala v tom videu předtím. A to jsem nejdřív vlastně zkoumala jakoby svůj dech, že jsem točila videa svýho těla, jak se jako to tělo pohybuje při tom dechu. Pak jsem si vlastně jakoby, pak se mi to spojilo s tím předchozím projektem, kdy jsem jako natáčela to video tím mým dechem. A vznikla z toho taková jakoby dvojprojekce. Vlastně na sebe jsem promítala svůj dech. Jo, a ty videa vlastně bývají jako prezentovaný buď vedle sebe nebo proti sobě, jakoby, no vedle sebe. Ideální vlastně na pravý úhel, že jakoby skombinují se spolu, ale nejsou v jedné rovině, anebo proti sobě, že vlastně jakoby jste ani neměli vnímat jakoby jako nějaký diptych. A je to vlastně video, kde je jako můj reálný dech a ještě na sebe promítám jakoby to video, kde jsem točila svůj dech a zkoumala jsem v tom, jak moc jako ovlivňuje ten jeden dech, ten můj druhý dech. Že vlastně když jako vnímám, že na mě se promítá něco, co se nějak hejbe, tak chvíli s tím bojuju, pak se jako tomu přizpůsobím. Protože vlastně asi to jakoby dlouhodobě nejde úplně jako bojovat s tím. No a další fází pak bylo, jakoby, že může do toho vstoupit prostě další člověk do těch projekcí. S čímž taky tak jako od té doby nějak pracuju, že vlastně vždycky je fajn, když ten divák jako může si to vyzkoušet taky. No a já si vždycky nějak jako odskočím od té krajiny jednou za čas, protože jako furt se k ní vracím, ale vždycky v nějakých těch jako polohách. Není to zase, že bych jako pracovala jenom v té krajině. Tak jsem se taky účastnila vlastně jednoho festivalu performance v Praze Crash Test, kde bylo téma Toužíš po mně. A já jsem strašně dlouho jako bojovala s tím tématem, protože pro mě je to jako hodně jako výrazný takový spojení. Prostě toužíš po mně. Ale vlastně jako jsem v tu chvíli dospěla k tomu, že jsem strašně dlouho jako se odhodlávala, k tomu jsem měla vlastně dlouhý vlasy na těch starých fotografiích, takže jsem to spojila jako prakticky s užitečným, že jsem se strašně dlouho chtěla ostříhat a furt jsem nevěděla, jestli jako jo, anebo ne. A vlastně jsem si řekla, že když už jsem řekla, že se zúčastním festivalu s názvem Toužíš po mně, tak asi je to ten okamžik, kdy jako bych to měla už udělat, tak jsem se ostříhala nakrátko. Když jsem se byla podívat na té výstavě, tak se tam nějaká divačka nad tím strašně rozčilovala, že co to jako je za umění, že tady leží prostě vlasy na podlaze. A takže vlastně zpětně jako mám jednu fotku, která prostě nějak mi přijde vlastně úplně nejvýstižnější z toho, co jsem jako z těch materiálů měla.
Další projekt je rok starý po tom rezidenčním pobytu, kdy vlastně jsem si jako zhodnotila, že to bylo strašně fajn se zavřít prostě někde takhle jako mimo realitu, aspoň na těch 10 dní. A mít jako čas na to tvoření, být v té krajině a nebejt jakoby rušená ničím, tak jsem se přihlásila na letní školu umění v Salzburku. A v létě jsem vlastně strávila 14 dní v Salzburku, kde jsme měli jako k dispozici ateliéry, všechno možné zázemí. Na práci bylo nás tam jako spoustu studentů, ale já jsem to zase využila vlastně podobně, jak jakoby na tom rezidenčním pobytu. Celých těch 14 dní jsem strávila v té krásné jako krajině v okolí Salzburku, kde teda je to úplně jako jiná krajina vlastně než ta česká, což mi jako hodně změnilo zase ten pohled, že úplně jsem se dostala do jiného jako prostředí. A tady v tom projektu, protože to bylo vlastně tematicky spojené se zvířaty a s krajinou, tak já jsem vlastně zkoušela v té krajině bejt, ale nevyčnívat tak, jako ten člověk v té krajině většinou jako hodně vyčnívá. A vlastně bejt tam tak nějak jako součástí toho prostoru, jako příjemně. A zase z toho jako vznikaly fotky, videa, úplně nějak jako jsem zase skončila tradičně u té fotografie. Tíhnu k tomu, aby to bylo vizuálně hezký, což u té fotografie je jako poměrně jednoduchý, nebo pro mě to je asi jednoduchý. A aby to vizuálně vypadalo a aby to neslo tu informaci, což ta fotografie asi prostě stačí v tomhle momentu. Takže vlastně vznikly zase 3 takhle jako fotografie z okolí toho Salzburku. No a tady v tom posledním projektu jsem vlastně asi spojila jako všechny ty moje věci dohromady, což byla moje vlastně diplomová práce. To jsem řešila zase jakoby ty prožitky z té krajiny, spojený s tím, jak to jako přenést na toho diváka. A tak jsem umístila kameru do lesa. Vlastně jsem využila kameru, která už v tom lese je, protože dneska se hodně sledují zvířata v lesech pomocí prostě různých jako fotopastí nebo kamer. A tak jsem se domluvila s jedníma myslivcima, který mají kamery v lese, jestli by mi ji nepůjčili, že bych chtěla taky jako zkusit natáčet prostě tu krajinu. Původně to mělo být vlastně asi na 3 měsíce, kdy jsem umístila tu kameru takhle do lesa. Bylo fajn, že jsem mohla pozorovat i ty změny té krajiny, ale tu kameru jsem mohla vlastně sledovat jenom já, nebylo to nikde na YouTube, protože jsem nechtěla podporovat to, že jako člověk sedí doma a kouká se na les. Je to vlastně dělaný vyloženě jakoby na tu galerijní prezentaci. Tohle je teda jako z jara vlastně z letoška, kdy vlastně jsem si řekla, že to je nejlepší asi zprostředkování jako přímý performance. Myslím si, že je to vlastně jako dokumentace, je to samotná akce, je to ten prožitek a vlastně nikdy jako nemůžu zaručit, co tam uvidíte. Že mi přišlo, že jsem tím jako vyřešila vlastně všechny ty otázky, na které jsem si strašně dlouho snažila jako nějak odpovědět. Tak bylo fajn, že tady je vidět takhle jakoby ta změna, která probíhala skrz to jaro. A pak vlastně ještě při té obhajobě se do toho obrazu dalo vstoupit. Vlastně jak jsem šla za těma myslivcema, tak první moment byl jako, že jsem úplně šílený člověk, co chce natáčet jako prázdný les, protože oni natáčí ty zvířata. Pak teda jako svolili, že mi tu kameru půjčí a pak strašně chtěli, aby jsme to zakrmovali, aby jsme jako mohli pozorovat jako ty konkrétní zvířata. Tak jsem jako prosila, že aspoň ty 2 měsíce, ať to jako vydrží. A že vlastně jsem říkala, že jako od toho srpna, že jakoby ať už se s tím pak jako když tak dělají, co chtějí. A jakoby na tom místě to nechali, ale nemůžu zaručit, jestli tam jako už třeba teď zakrmou nebo zkouší různý, protože oni to samozřejmě chtějí využít jakoby pro jejich nějaký účely. Ale třeba za tu dobu, co jsem to měla, to byl nějak květen, červen, červenec vlastně v rámci té diplomky. Ono to funguje i v noci. Je tam nějaký takový jako lehký přísvět. Je to černobílý, ale je tam trošku vidět, takže je tam vidět, když tam jako lítají ptáci. Ale třeba lidi jsem tam neviděla. Jenom jsem je jako slyšela, protože jsem to nedala na žádnou cestu. Ale vlastně hodně se jako s tím ve spojitosti diskutovalo, jak moc je jako etický, že můžu natáčet lidi v tom lese, který tam jdou jako na procházku. A při tý, jako dost lidí jako bylo tak jako uražených, že vlastně chodí do lesa. A že jim to nebylo příjemné, že od teď, jako když půjdou do toho lesa, že si budou uvědomovat, že by tam někde mohla být ta kamera, ale teď jako ona už tam jako je, oni tam ty kamery jsou všude. A to prostě, jestli si někdo někde v lese jde prostě vyčůrat, tak už tam mohl být zaznamenaný prostě kdykoliv a kdekoliv.
Takže mi přijde, že vlastně jako do tohohle nepřidávám, protože jsem využila tu kameru, která už prostě tam byla. A ta problematika těch kamer prostě dneska asi jako je a asi je potřeba jako se o tom bavit, jak moc je to etický a jak moc ne. A když je to jako etický vůči těm zvířatům, tak už mi to nepřijde takový rozdíl vůči nám.